coisa de ti. Mas estamos todos cedo lá. Runhate ele, né? Foi a runhate. Ele disse que com calma. Se a minha pia funerina. Se a minha pia funerina. Que tarde do céu e todo mundo. Eu diria muito a minha pia. Eu diria a pia. Do céu. Takže tahle ta strana je z roku 85, ale teďka se předělává. Vlastně tady nemám tímhle takovou nebudeme probírat zjistky a mutování, že jo? A tak to se ještě děje na tomhle panelu. Vládá se to tady tím panelem, ale co se týče sledování, tak to tady má na tohle počítač. Naber to tam. Ochutnej to nejdřív. Není dobře. No je tam to tam teď. Že bych řekl, že to je samá pěna. Tak prvních 5 cm. Máš tam rentgen? Se tak. Bude dobrý. To nevím, no. Podle toho, jak je to plný a jak je to lehký, tak bych řekl, že to je opravdu samá pěna. Nevidím, nakloň to kousek. No už tam... No, nevím, jestli to... Já jsem původně myslel, že Pepa si něco zapomněl, takže tam udělal úzel na to, jo? Aby ne, spomněl. Ne, to je proti právě pěnění. No, já vím, že jo. Co by se s tím Pepa možná dalo udělat, natočit to bez tý... Ale Zdenko, musíme se trochu zamexovat, no. Ale Páňa říkal, že to bude okem, určitě. Ne, já jsem viděl, já jsem si to Petr Svašek, televize Nová Náchod. Já jsem nechával ještě teda na záznamy kuska, tak se budeme kazet, jo. To chtěla jít. Ty jsi nevzal kytaru, jeď Petr. Co? Nevzal. Nebyl futrál. Že se napíjá, to mě nebral ještě. Ale já bych řekl, že tu kytaru tady někde si. Zatím ti to furt běží.
Ale jestli si myslíš, že budu běhat po chalupu, jako kde mají na to zapomenout. No jo, ale to je... Ještě pět kopcí. Já jsem mušil na faráře. Ale nějakou... 17 km od Nechanice. Ty máš adresu od minula Nechanice a teď bydlím o kilometr dál ve Starek Nechanice. Počkej, jsi rozostřenej. Tam jsem měl Pardonce a tam jsem koupil. To už se nezdává. Ty posiluješ často, vy? On hodil ty lidi do školky, jako... On třeba normálně jako lidi, co zpívají v šestu, tak měl šer, těch šest lidí šel z pivovaru. No tak tohle, to jsi tam natočil. Já dělám velkou. Vy jsi to řekl slušně. Mimo obor. Podej mi to, Bírko. Můj šéf je... Petře. Jo, nebo on je takový. Promiň. Dík. A dělá to pozadně. Co na cene? Oni jsou i reprezentanci, co se točarový sport... Když zatím není vidět, co chceš točit. Taky netočím. Ne, já proti to z YouTube. Mají očka se vybumbají to do těch, ale to bys čum. Když to tak na to vypadá, tak by to mohlo být každý týden klidně. Jo, jo. To čum je to. Šepce. Ty bydlíš. Já už jsem si to můžu. No, co bys nejde můžu? A jdej, hodně. Teď já jo. No, tohle nevěděla, co se ptal, ty babče. Já na ní koukal, já krápla. Já jsem se naučil spát se otevřenýma očima. Pamatujete si na nějaké štrkáky? Představce mezi tělo. Černé jakra. Ta začal něco tam vypikávě. Špičkově se mi hodně opisoval. Thank you.
Yo, it's a